Vážení přátelé, mám tady pro vás další kousek a tušíte? Dobře, je to Grand Vitara, ale je to typická myslivecká. Je to typický auto, tady s tím jezdí nejvíc myslivci, protože to je, já říkám, tady to auto, to je živočich do lesa, je to mršný, obratný, přitom se nestratí ani na silnici. Je to z roku 2009 a podle mýho je to ten nejlepší motor, který v tom mohl být, a to je 2.4 benzín 122 kW. Pozor, tady u toho má 122 kW, u těch pětidveřových je 124 kW, ale jinak to je ten samý motor. Tak a než si o tady s tom povíme dál něco, tak vám zase tady dám na mě kontakt. Jmenuji se David, vozím pro vás auta z Německa a telefon na mě je 777-02-8881 a najdete mě na stránce třeba facebookový auta.cz, webovka je auta.cz, kanál na YouTube, kam dám tady to video, tam je auta.cz. Ale teďka už bych nepovídal o sobě, stejně to důležitý z tady toho videa je to auto. Takže tadyhle zadání znělo naprosto jasně, tak vždycky asi do budoucna budu říkat u každého videa, jaký bylo zadání, a aby jsme věděli, na čem se stavilo. Takže zadání bylo bohužel nejnižší cena, takže tady to auto opravdu byla nejnižší cena s touhletou motorizací a s tady těma kilometrama, samozřejmě kilometry uvidíte, ty vám ukážu. Bylo auto, který mělo trojnásobek nájezd, tak samozřejmě bylo levnější, ale byl požadavek, aby byly ty kilometry takhle nízký, což uvidíte, a že nevadí nějaká kosmetická drobnost, takže nějaký kosmetický drobnosti samozřejmě to auto má, ale jinak technicky je v pořádku, všechno na tom funguje, všechno běží jak má. Takže přejdeme zas k naší pochůzce okolo, ať to vidíte, že ze všech stran. Tady to je, ještě jenom chci dodat, tady to auto, nebo tady ta barva tady toho auta je taková ta ideální. Schová se to krásně v lese, není to vidět. Jediný, co se z dálky lesknou, jsou ty světla. Možná nápis Suzuki a Grand Vitara, jinak všechno ostatní krásně se schová, obzvlášť když je třeba teďka po změně času brzo tma. Takže jediný, co svítí, tak jsou ty kola světla. Jinak tady to auto je opravdu super, co se týče barvy, a ta barva je i samočistící, takže když to auto je špinavý, tak zaprší a máte to zase zpátky v takovémhle tvaru, v takovémhle odstínu a nemusíte to furt chodit leštit. Takže na takovéhle výlety po lesích a nespevněných cestách, pořádkem, nepořádkem, naprosto ideál. Tak, ale aby jsme to obešli, aby jsme se koukli na ty highlighty, co všechno to auto má, kde je to poškozený, kde je to naopak pěkný, všechno, takže to si proběhneme. Začneme tím negativním. Má to takovéhle různý kosmetický vady, drobné oděrky. Jo, tady to je vidět, většina toho je na rozleštění. Neleštil jsem to, takhle to auto je opravdu koupený z Německa. Opravdu takhle jsme to přivezli, jo? Takže prostě drobný kosmetický vady, ale nic závažného. Tady takhle můžeme zrovna namrknout do blatníku. Ono to je vyplastovaný, takže tam nic moc není vidět. Takže tady je samozřejmě vzadu nárazník třeba tadyhle poškrábaný. Jinak překvapivě dekl kola zase neutrpěl nějaký velký šrámy, tady je docela v pohodě. Tadyhle ta strana taky docela pěkná, tady můžu se podívat. Třeba tlumiče lehce orezlej, ale jinak ono to je zaplastovaný, takže je vidět úplně kulový. Ani kotouč není nějaký vyloženě brutálně zrezlej, samozřejmě chvíli tam už je, takže to už je. Znát, tady nevím, jestli to bude vidět, možná trochu bude vidět taková malinkatá promáčkníka na dveřích, ale je to tak drobný, že asi nebude. Tadyhle je další, tady v tom místě, jak jsem měl prst, takový malinkatý vrypeček, ale úplně malej. Asi co se týče největšího poškození, tak je tadyhle kryt toho, ty plastový blikny, ale bliká, plus vlastně tadyhle
myslím si, že asi ani nebude ten kryt toho zrcátka, že nebude poškozený, ale je zamatlaný příšerně, nevím, nějakým silikonem nebo lepidlem na okna, prostě strašný prasárna. Jinak tady ta blikna, když se kouknete na e-shopy, je to nějaký 260 korun, jo, takže to je jenom o tom sundat ten plast, vyšroubovat bliknu, dát novou, nacvaknout plast a je to cajk a samozřejmě z toho oddělat tady ten černý mazut, protože to je hrozný. Ale když říkám každému na rovinu, že tak jak auto dovezu z Německa se všema poškozeníma a se vším, tak vám ho ukazuji s tím. Jo, mohl jsem to objednat za těch 260 Kč, mohl jsem to udělat, ale už bych to maskoval a to já nechci. Takhle to auto bylo z Německa, takhle to je a takhle se pod to podepisuju. Tadyhle další, nevím, jestli tady vidět, to je takový nějaký šrámeček další, je to od něčeho měkkýho, prostě není žádný poškození laku, je tam prostě jenom vyloženě, je tam vyloženě, že se kolem něčeho prohnal, někde asi nějaká větev. Tadyhle na nárazníku voloupaný vrchní lak, ten bezbarvej, ale to je všechno, jinak co se třeba týče podvozku, tak můžeme třeba tady nakouknout tadyhle na ramínko, na spodek, nevím, jestli to bude vidět, je tam lehká koroze, ale nic obrovského. Je to v pohodě, není tam, že by to bylo nějaký skvělý nebo nějaká brutalita. Tady ještě ukážu druhou stranu, takhle, můžu kouknout, že jsem mohl ukázat ze zadu, že jo, když už teda jsme u toho. Takhle vejfuk, ramínko, jo, samozřejmě odezlý šrouby a tak dále, ale není to žádná katastrofická věc, je to prostě v pohodě. Prostě takhle to auto je v nějakým provozu a takhle vypadá. Pardon. Tak, samozřejmě má závěs, jo. Ten je teda asi nejvíc odezlej z celého auta. To značka Brink. Lezeme tady dozadu. Závěs je tady samozřejmě v pytli, nevím proč má dekl tůle, ale ok, dobře. Tadyhle máme klasika zavazadlovej, nebo spíš pašerácký prostor, lékárnička, trojúhelník. Tak, kufr tak jako a la Fabie, ale prostě tady to auto většinou se nepoužívá, tadyhle vzadu, když myslivec chce odvíct divočák a tak tady hodí koš na kouli a netahá nic do kufru, tady maximálně strčí motorovou pilu a flintu někde a to je všechno, takže jakoby zadek tady to auto stejně není důležitý vůbec a tady ty sedačky jsou spíš tak jako sranda sedačky nouzový, ale takhle to je a tady tomu odpovídá asi o potřebení tady z toho třeba tohoto plastu zádu, který je úplně minimální, vidíte, tadyhle trošičku v tajtom rohu, úplně trochu, co se týče nakládací hrany, tak ta je de facto čistá, ta je bez opotřebení, nějaký koroze nebo něco, to tady můžete vidět sami, to mám takhle tady proběhnu, šrouby samozřejmě povolovaný nejsou, to je prostě tam lehce rez v těch křížích, ale to je taky normální jev. Tady na té straně se ještě ani nedostalo na tu desve šroubek. Tady samozřejmě panty. No a tady to vlastně už je přichycený nárazník dole. Takže to je nakládací díra tadyhle na kufr. Tak, teďka vlezeme tadyhle. Jinak samozřejmě tam bezklíčový zamykání, takže to jsou tyhle ty čudlíky. Pardon. Takže. Tady u těch aut třídveřových je úplně luxusní to, že máte opravdu, ale opravdu obrovský prostor na to tady se do toho auta skložit. Takže tady to je úplně úžasný. To ta pětidveřová prostě nemá. Jo, že tadyhle vlezete, já nevím, to má přes metr ty dveře. Prostě obrovský dveře, šíleně obrovský dveře, úplně předimenzovaný. Ale je to proto, aby se dalo dobře nalíst dozadu na ty sedačky. Tady vám takhle ukážu, jak vypadá sedačka. Tak, takhle máme značku, samozřejmě už. O tom napovídám v dalším videu. Tam vám povím, jelikož se mě ptáte pořád dokola, takže to je zase takový ten klasický dotaz, který si myslím, že bude zodpověditelný tímhletím.
takže vám povím o tom, jak co děláme nebo neděláme, co se týče dovozu aut a celý ten proces před dovozem a i vlastně po dovozu, protože děláme i ty dovozové technické značky. Než půjdu si sednout na místo řidiče, takže ještě jednou značka, kde máte na mě kontakt, telefon je 777-02-8881, jmenuji se David, vozím pro vás auta a najdete mě na webovce autoauta.cz, YouTube kanál, Facebook a tak dále a tak dále a jdeme tam šupnout jakožto řidič. Tak, takhle obrkneme na opotřebení, samozřejmě klasika, tady ta stříbrná lišta, to je prostě smrt, to už jsem vám ukazoval na videích u Toyot, mají to samozřejmě Suzuki, prostě ono to vypadá na efekt, když to je nový, ale prostě jak už to je starší, je to vošoupaný, vypadá to hrozně, jo, takže to je, spíš bych zařadil do výrobních vat, jinak co se týče sedačky, tak to vypadá takhle. Lehce prosedlej v této místě, lehce prosedlej a on to je takový ten výkus, tak v tom výkusu zrovna to je prosedlý, ale jinak to vypadá takhle, auto docela pěkný, čistý, samozřejmě až na nohy, protože pršelo, tak tam je pořádek, ale to nám nevadí, zavřu, aby nám to tady nefoukalo na záda a jdeme si tady povědět něco o autě. Takže vidíte ovládání na volantu. Já vám ukážu, jak vypadá volant. Tady se můžete pokochat jeho strukturou, co se týče opotřebení. Tady nám to zase zaostřilo, ale zkusím zaostřit. Tak zaostří. Tak, už to ostří. Takže takhle struktura volantu. A zás to nedává, nevím proč, to ostří do daleka. Takže tady si můžeme takhle podívat, jak vypadá volant. Jinak tady to je ta stříbrná, která je na těch dveřích. Jo? Takže bývá, když to auto má hodně najetý, tak bývá ošoupaná i tadyhle ta krytka boku volantu. To samý bývá ošoupaný tadyhle okolo těch ovladačů. Jo? Takže vidíte sami, jak to vypadá. Takhle ten volant teda doběhneme celý do... Já jsem chtěl říct do konce, ale on konec nemá. On je furt dokola, takže to je bez konce. To je věc bez konce v tady s tom autě, nebo v každém autě. A co se týče řadičky, to je taky jedna z věcí, kde se pozná tak nějak, jak je opotřebená. Tady vidíte jeden škrábaneček, ale prostě jinak řadička pěkná, čistá. U tady těch Vitar, samozřejmě to je stříbrný, lakovaný, tak jako ty dveře, ty lišty. To znamená, v okamžiku, kdy to auto má hodně najetý, tak už tam nejsou vidět čísla. Jo, takže to se pozná taky, když se hodně řadilo. Tadyhle zase ruční brzda, na ní to teda není tak 100%, protože někdo prostě brzdí ruční brzdou, nikdo nebrzdí, ale taky je to jakoby jedna z identifikací. Jinak tady to auto má samozřejmě výhřevý sedaček, tadyhle zásuvka jedna, zásuvka druhá, no a tady klasika od Suzuki, rádio, ovládání klimatizace a tak dále a tak dále. Tadyhle klasika páčky. Jedna, druhá a to je vlastně všechno. Ono tady to auto zase jakoby až tak toho nemá. Jinak co se týče tadyhle toho auta, tak jedna z takových drobností je, ale myslím si, že jsme ji asi vyřešili, že prostě auto jenom dlouho stálo, že byla slabá baterka. Startovalo se to, v Německu se to muselo startovat boostrem, tam nedala vůbec, to rozsvítilo kontrolky. Teďka už točí motorem, chvíli jsme ji nabíjeli, už to točí, už to naběhne, ale ještě to není žádný zázrak, takže uvidíme, jestli se podaří si. Jinak co se týče, tak samozřejmě tam to bezklíčové vstupy do auta mají samozřejmě i tohleto, že vlastně otočíte jenom tímhle s tím, takže můžete startovat absolutně bez klíčů a tím pádem je to takhle jakoby vyřešený, že ho můžete mít po kapsách a neřešíte vůbec nic. Tak a co se týče nájezdu, tak to jsem vám slíbil, máme 77 000 km. Takže to auto má opravdu nízký nájezd, takže co se týče techniky a tady z toho všeho si myslím, že to je super, tady není co řešit. Trochu si zatopíme, protože žádný zázrak venku. Takže takhle to vypadá, samozřejmě máme klimu a tak dále. Způsoby pohonu, to už jsem ukazoval u jiných Grand Vitar, takže to můžete mrknout na moje starší videa, tam to objevíte, tím se nebudu opakovat. Ale přelezeme tady k tomu důležitějšímu. Máme tady samozřejmě
dokumenty od auta. Máme tady návody, máme tady servisní knihu a máme tady i z technických a máme tady i ze servisu, z kontrol. Jo, takže tady to nebudeme rozebírat, to je dělaný při nějakých 20 tisících, takže to je zbytečný. Tadyhle máme nějakou technickou, která proběhla v roce 2020. 71 tisíc, takže to auto prostě spíš stálo, než jezdilo. Tomu i odpovídá to, že já teda jsem tady to auto bral z bazaru, takže nevím, kdo to měl. Nepotkal jsem se s ním, samozřejmě, když se to bere od privátu z baráku, tak vidím, jestli to auto měl pán, paní, jak byl starý a tak dále. Tadyhle to pouze mám informaci, že to měl starší nebo starý pán, který prostě spíš nejezdil, než jezdil. Tadyhle k tomu servisní kniha a vlastně tadyhle jsem si založil takhle, jak to bylo servisovaný a vlastně poslední servis tady je v 61 tisících 800 km. Takhle to trpělo servisy. Myslím si, že tohle auto teďka by zasloužilo volej, protože máme 77, takže to je nějakých těch 15 tisíc, takže to určitě bude majiteli doporučeno a myslím si, že to ještě najezdí spoustu kilometrů po lesích a různých cestách, takhle to, co tady vidíte teďka z okna. Takže, vážení přátelé, já se teďka loučím a bych natočil další video, který budu točit tadyhle z těch papírů, co tady jsou, abych vám ukázal, co všechno teda s těma automa děláme, abych vám jenom teda neříkal, jak to probíhá před dovozem, co všechno potřeba připravit, jakým způsobem komunikovat, nekomunikovat, co dělat, nedělat, ale budeme samozřejmě se bavit i o tom, co se děje po dovozu, jaký papíry, co jak vypadá, co všechno zařizujeme, nezařizujeme, jak to probíhá, a abyste dostali co nejširší informaci. Samozřejmě předesílám, že spoustu věcí třeba zapomenu, takže na to se zase můžete zeptat a třeba potom časem udělám nějaký zase ještě další třeba detailnější video, kde se budu věnovat nějaký další problematice. Každopádně teďka tadyhle se Suzukou, to je správně česky, že jo? Se Suzukou se rozloučíme. Já vám popřeju krásný dny. Ještě jednou vám ukážu tadyhle na mě číslo, kde se můžete podívat. Telefon na mě je 777-028-881. Jmenuji se David, vozím pro vás auta, webovka je autoauta.cz, je to Facebook i kanál na YouTube. Poprosím vás, jestli vás to zaujalo, pomůže to, jak mně, tak i vám budou chodit upozornění, když si dáte odběry, když budete lajkovat, popřípadě na Facebooku sdílet, budu za to rád a budu se těšit třeba u nějakého videa u toho vašeho auta, kde budeme takhle točit třeba to vaše. Takže ještě jednou loučím se, přeju krásný dny podzimní s barevným listím a mějte se krásně, užívejte to. Ahoj, David, autoauta.cz.